Hezký den, přátelé, vítám vás u sledování dalšího dílu Talk Show Fontána a my dnes tady u nás ve studiu vítáme vzácného hosta. Bavit se totiž budeme o grafitech, budeme se bavit o výzdobě teplic a když spojíme tato dvě slova, tak nám vypadnou další dvě slova, respektive křestní jméno a příjmení. Kamil Vacek. Kamile, dobrý den. Ahoj. Kamile, první můj dotaz na tebe. Ty jsi znám tím, že tady vlastně vymalováváš teplice. A já se tě musím zeptat, kdy jsi s tím vůbec začal, protože podle některých údajů ty už to děláš 27 let. Přesně tak, no. Začal jsem v roce 93 a když to sem vlastně nějak i přišlo do té České republiky po revoluci a zkoušel jsem různé věci, jezdil jsem do Prahy, do Berlína, tam jsem získával zkušenosti a, no a pak jsem tady maloval po různých podchodech a věcech, tak jako okolo, tak kde se dalo. Jo, legálně nebo nelegálně? To asi, legálně. Asi nelegálně. Oni jsou známé takové ty scénky z různých filmů, kde různí sprejeři něco malují, někdy teda bohužel i čmárají a pak zdrhají před policií, kolikrát ty si vlastně třeba takhle musel utíkat. No párkrát to bylo, no. Jo. Dobře, to byla ta minulost, párkrát si tedy musel prchat, ale postupem času vlastně se to zlegalizovalo, v tvém případě tedy, a ty si vlastně začal vlastně tvořit i na zakázku města, je to tak? Je to tak, no od roku 95 jsme jako první tady v České republice měli legální zdi, kdy nám město dalo zdi, dokonce nám udělalo i podklad a dalo nějaký peníze i na barvy. Yeah. No a postupem času, kdy vlastně byl zvolený pan primátor Hanza, se to ta spolupráce víc prohloubila a ty věci se dělají vlastně na zakázku pro město i ve větším rozsahu než předtím. No. Víš ty o nějakém tom příkladu a případu podobného města, jako jsou Teplice? Je někde něco podobného? No, ve větších městech se tohle děje, jako v Brně, v Praze, v Ostravě, ale města, jo, takový jako jsou Teplice, jo, to moc neexistuje. Oni to spíš ani nepodporují, že by dávali nějaké plochy a na to ještě, aby chtěli prostě nebo oslovili ty lidi, co malujou a aby něco pro ně dělali. Ta tvá díla jsou samozřejmě známá, ať už to Velryba v Trnovanech, Veverka, Královna Judita. Teď vlastně poslední tvé dílo v Alejní ulici pod mostem podstal vlastně Kurtu Tausigovi. U toho bych se zastavil, protože to je vlastně to poslední známé dílo. Jak dlouho jsi to dělal vůbec? Vlastně to 14 dní, ještě s dvouma lidma, který mi pomáhali, dělali ty větší věci. A nechal jsem tam asi 300 litrů barvy a 50 sprejů. Což je docela dost. No, natírali jsme to dost ve vrstvách, tedy jsou tři vrsty. Když se vlastně takováhle velká plocha dělá, musíš ty mít nějaký plány předem dopředu na plán nakreslený a jedeš podle toho, nebo vlastně to necháš vyloženě na své fantazii? No, ten základ je daný na návrhu. Bych věděl, jak to tam bude vlastně rozpracovaný a pak většinou ještě to dodělávám nějakou improvizací. No. Takže tam třeba původně tam ty kostičky neměly být, ale potom mě to napadlo, takže jsem to udělal takhle. Jasně. Samozřejmě, jak si i takové to umělecké dílo, protože to můžeme nazvat samozřejmě uměleckým dílem, jak se ho vlastně i trochu chráníš, protože bohužel jsou i tací, kteří prostě mají tu potřebu udělat si tam čtyři čáry, podepsat se, napsat se trouba, byl jsem tady a tím vlastně to tvé dílo znehodnotí. Chránit se nedá, no. Je to prostě o tom, že tam mám podpis,
ale vždycky se nějaký blbec najde, který to pomaluje, no. Že jako tam není nikdy žádná jistota, jako že se s tím nic nestane, ale většinou to nějaký čas vydrží, no. Jsi když tak připravený na to udělat nějakou korekturu a opravit to? Většinou jo. Jde to. Nepoškodí se pak toto. Co bys si vzkázal takovýmhle s proměnutím těm blbcům, který tohle to dělají? To nedělají. Ne, protože je pravda ta, že třeba častým terčem těch útoků jsou čerstvě nafasádované baráky a to asi ten majitel, kdyby dostal tohle maníka pod ruku. Většinou to nejsou ani lidi, kteří jako malujou. Většinou to jsou lidi, kteří mají jenom spray a mají nějaký problém, ať už politický nebo sám se sebou, a potřebují to vyjádřit na grafik. No. Jaké teď si zaznamenal ty ohlasy po vlastně dokončení Kurta Tausiga? Jaké byly z tvého okolí, od známých kamarádů, ale i od cizích? Jako většinou se to líbí. No. Někdo říká, že to je moc temný nebo smutný, ale jako válka nebyla veselá, takže tam není co nějaký sluníčka asi vymalovat. Také se objevily typicky české názory, že to stálo moc peněz. Jak jsi na tohle to reagoval? Protože teď nedávno vyšel jeden článek v jednom teplickém médiu, že ta cena byla nějaká moc velká. Tak co k tomu? No tak ať si pozvou firmu, která jim to natře na bílo a vidí sami, kolik to stojí. No možná jenom to natření na bílo by u jiné firmy možná vyšlo tak dvakrát, třikrát tolik. No myslím si, že minimálně na půlku, jo, možná na tuhle tu část, kdy by to vyšlo. Přeci jenom takovéhle ty ohlasy, myslím tyhle ty takové ty negativní, zejména takové to rejpání do té ceny, štve tě to hodně? Tak já už jsem zvyklý tady, tak žiju v Čechách, tak jako co jiný lidi mají dělat. Tak když se jim líbí to mít špinavý a ošklivý, no tak asi by to chtěli mít takhle, no. Já nevím, jako, co řešejí. Jako člověk tam nemůže trávit 14 dní a něco tam dělat jenom za barvy prostě. To jako na to já nemám čas. Jasně. Plánuješ, že budeš vychovávat nějakého svého zástupce, nástupce a podobné, nebo až jednoho dne si řekneš konec, tak s tím přestaneš, nebo už se tomu dá věnovat? Já to nechávám na těch lidech. Já nikomu... A máš kolem sebe třeba nějakou tu partu lidí, na který víš, že za první se může spolehnout a že to neudělají blbě? Jsou lidi, ale už nejsou úplně nejmladší a mladí. Nebo mladší ročníky, ty mají jiné starosti, takže nevím. Zase na druhou stránku nemáš konkurenci, tím pádem, že ty mladí nemají vlastně zájem. Já se jí nebráním. Možná by to bylo třeba dobré, kdyby opravdu se někdo objevil talentovaný, šikovný, se zájmem a zápalem. Přesně tak, no, ale je to dřina, no. A to možná některým hodně vadí, že to je dřina. Co plánuješ teď dál? Na co se můžeme dál tady v Teplicích těšit? Teď dodělávám na gymnáziu v Teplicích v zooparku. Tam dělám sovu a jeřába panenskýho. Když to dodělám, tak je tam přesunou vlastně do těch kolí, nebo do těch klecí. A teď začínám malovat panelák u Kauflandu v Trnovanech. Co tam bude? Jestli už můžeš prozradit. No, ať se nechají lidi překvapit, ať se přijdou podívat a nebo se kouknou na Instagram nebo na Facebook, on to určitě tam někdo dá. Jasně. Říkáš panelák, takže máš nějaké kompletní lešení, nebo jak maluješ třeba v 7. patře? Mám tam lešení a prostě to udělám tak, jak to je, no, tam. A když maluješ ten panelák, tak mě tak napadá, jako maluješ ho z vrchu, nebo ze spoda, nebo od prostředka, jak se taková výšková budova maluje? No, nejdřív se to natře celý komplet a pak se to rozkreslí a pak se to maluje, jak to přijde pod ruku. Jasně, z vejšek nemáš strach teda? Ne.
Jistíš se tam nějak u toho, nebo tam balancuješ? Tak je to lečení, na... tak předpokládám, že to je to správně udělaný. No. Jo, lešení je tvoje, nebo to si půjčuješ? Ne, to je od firmy a to tam postavilo to bytový družstvo, který si mě objednal. Jasně. Říkal jsi tedy, že to bude u Kauflandu v Teplicích. Kdy to bude hotové? Za 14 dní. Za 14 dní se můžeme těšit. Až tohle to domaluješ, tak budeš mířit kam? I třeba někam mimo Teplice, protože ty si znám tím, že nejenom v Teplicích, že maluješ, ale i v jiných městech, dokonce i třeba v německých Drážďanech. No, není ani čas, jako já mám toho teď tolik, že jako asi zůstanu tady v Teplici. Takže když by se tě někdo teď chtěl objednat na nějakou práci, tak si musí počkat. No, do října. Do října. Budeš malovat i přes zimu, jde to vůbec? Přes zimu maluju jenom v interiéry. Jo, venku by to nešlo. Takže vlastně, ty jsi takový sezónní dělník, když to takhle řekneme. Přesně tak. Něco jako zedníci. Přes zimu přemýšlím, co udělám na jaře a v létě. Jasně. Dobře, přejeme ti, ať se ti daří, ať Teplice jsou čím dál tím krásnější, díky tobě, díky moc za návštěvu, díky za to, že jsi přijal naše pozvání a zase někdy naviděno. Měj se krásně. Ahoj. Tak přátelé, tolik další díl Talk Show Fontána a já prozradím téma toho dalšího rozhovoru, protože budeme znovu malovat. Ale nebudeme malovat na fasády ani omítky, ale budeme malovat na lidská těla. Budeme se bavit o tetování a o tom, jak vůbec tato činnost je úspěšná a zajímavá v Teplicích. Takže se máte znovu na co těšit, mějte se krásně a naviděnou.